Jste stále naživu. Jsem šťastný, mám teď vnoučata. Táta se při pohledu na mámu hrubě zasmál. Poté, co nás opustil, se oženil se svou milenkou. Měli spolu syna a nedávno i vnouče. Hrdě představil svou rodinu. Pak se začal chlubit, jak skvěle se mu žije od té doby, co opustil mámu naproti tomu ty tečíš tady v tomhle ošuntilém hostinci a živoříš s prací na částečný úvazek. To je ale mizerný život. Řekl to svým obvyklým posměšným tónem. Už je to nějaká doba. Řekl jsem a podíval se na něj. Vypadal překvapeně. Hána, si to ty. Je skvělé vidět vás oba, jak se v tomhle pařezu společně flákáte. Museli jste si nadělat dluhy za účty za léky, co? Je těžké to všechno splatit. Táta opilý blábolil své divoké domněnky. Když jsem se chystal odseknout, máma mě klidně zastavila. Hána, ne. Nezapomeň, že je pořád ještě host. Co si to tam šeptáš? Táta se už klíbl, ale máma se jen neochvějně dívala dopředu a oznámila. Představím vám naši sedmnáctiletou firmu a rodinu. Cože? Řekl táta nechápavě. Pak se máma podělila o fakta, která mu vyrazila dech. Jmenuji se Hana Smitová. Nedávno mi bylo dvacet. Většina mých vrstevníků ještě studuje, ale já už pracuju. Každý den vstávám v pět ráno a mířím do práce. Pracuji v hostinci jménem Petita Bajec. Rušno je tam hlavně teď během hlavní sezony. Po převzetí noční směny se rychle pouštím do raných úkolů. Za nedlouho přijíždí moje máma Chloe. Jak je dneska? Rušno, ale zvládám to. Odpovídám s úsměvem. Máma tady taky pracuje. Vyhýbá se dlouhé pracovní době kvůli prodělané vážné nemoci. Pracovat tady s ní, pomáhat jí, mi dělá největší radost. S se polednem se hlásí další hosté. Zaujala jsem své místo na recepci. Obsluhuju jednu rodinu za druhou. Ta rodina vypadá tak srostle. Když se na ně dívám, pociťuji bolest v srdci nemám otce. Rodiče se rozvedli, když jsem byla ještě dítě. Na tátu si skoro nepamatuju. Ale vím o něm z vyprávění maminky a prarodičů. Byl to hrozný člověk. A to, co udělal naší rodině. Je neodpustitelné. Stalo se to, když jsem byla malá. Žila jsem s tátou a svou křehkou mámou. Maminčino zdraví nebylo od mého narození dobré, trávila hodně času upoutaná na lůžko. Je mi to líto, Hana. Nemůžu být taková máma, jakou bych chtěla být. Na to si jasně vzpomínám. Její stav se časem zhoršoval. Tehdy to byla nevyléčitelná nemoc s chmurnou prognózou. Když mi byly tři roky, byla jí stanovena smrtelná diagnóza. Nemůžu si pomoct, člověk zná své tělo nejlépe. Máma, bývalá zdravotní sestra. Zdálo se, že je připravená na nejhorší, protože viděla jiné se stejnou nemocí. Táta ji mezitím jednoduše opustil. Ukázalo se, že měl milenku. Máma o tom moc nemluvila, ale prarodiče mě zasvětili. Táta začal po nocích vyrážet do města. Aby se zbavil stresu. A našel si oblíbenou dámu v baru. Kvůli ní mámu opustil. Rozvod byl vyřešen v tichosti, bez mého vědomí. V den, kdy táta opustil náš domov, přitiskla jsem se k němu a nechtěla ho pustit. Možná jsem už jako dítě něco vycítila. Ale on se od nás tvrdě odtáhl a křičel překážíš mi. Rozplakala jsem se. Hána, já už nejsem tvůj táta. Prostě se s ní v tomhle depresivním domě šoulíš. Řekl s úšklepkem. To je hrozné. Jak si to mohl Haně říct? Máma mě objala, chránila mě. Pak si táta s ďábelským výrazem odplivl. Už mě nebaví se o tebe starat. Chci být svobodný. Neber si to těžce, jestli chceš někoho obvinovat, tak svou nemoc. Aniž by se ohlédl, rychle opustil dům. Máma mě pevně držela, nehýbala se. Tiše jsme plakali. Je to strašný příběh. Teď bych otci určitě plívla do tváře. Ale tehdy, když mi byly teprve tři roky, co jsem mohla dělat? Byli jsme s mámou bezradné. Nakonec jsme se přestěhovali k máminým rodičům. Bylo těžké, abychom to s nemocnou maminkou a mnou, které byly teprve tři roky, zvládli sami. Naštěstí péči o maminku a o mě převzali prarodiče. Jsem jim za to navždy vděčná. Ale maminčin stav zůstával stejný. Jedinou nadějí na uzdravení byla nejnovější léčba. Ta však byla drahá. Prarodiče, kteří žili z důchodu, si ji nemohli dovolit. Kdybychom tak měli nějaké úspory. Ty si žádné neměl. Máme rodinné úspory, ale ty jsou určeny na Hanino vzdělání. Tento rozhovor se často opakoval. Tak nějak jsem chápala, že máma nechce peníze použít pro sebe, myslela na mě. Nakonec jsem se už nemohla déle držet zpátky. Mami, jsem v pořádku. Použij je na svou léčbu. Až vyrostu, postarám se o sebe sama. Ze všeho nejvíc chci, aby se zuzdravila. Řekla jsem a rozplakala se. Maminka nejprve odmítla, ale po dlouhém přemlouvání ze strany mé i prarodičů souhlasila, že úspory použije. Na škole nezáleželo. Stačilo, když se máma uzdravila. S penězi jsme si mohli poradit. Myslím, že jsem něco takového řekla. Babička tedy šla jménem maminky upoutané na lůžko vybrat peníze z rodinného účtu. Jenže nás potkala nepředvídaná krize. Rodinné úspory, které maminka pomalu střádala, byly úplně pryč. Jediný, kdo znal PIN k účtu, byl můj otec. Zdálo se jasné, že peníze vybral táta. Byli jsme zdrceni. Zrovna když jsme viděli záblesk naděje, tátovo jednání nám opět ukradlo budoucnost. I kdybychom chtěli peníze získat zpět, táta zmizel se svou milenkou a my nevěděli, jak ho kontaktovat. Podali jsme policejní hlášení ale místo jeho pobytu zůstávalo neznámé. Co jsme měli dělat? Každý si lámal hlavu, kdy. Maminku kontaktoval nějaký muž. Tvrdil, že je její známý. Měl vážnou nehodu a byl hospitalizován v nemocnici, kde máma pracovala jako zdravotní sestra. Byla to těžká nehoda a on trpěl značnými následky. Nějakou dobu byl v hluboké depresi. Uprostřed toho všeho se muž dokázal zotavit díky maminčinu upřímnému povzbuzování. Poté, co znovu získal naději na život, začal podnikat. Jeho podnikání se rozběhlo a on si vydobil společenský úspěch. S matkou byl v kontaktu i po propuštění z nemocnice a zhruba jednou ročně informoval o svém životě když se dozvěděl o matčině stavu, trval na tom, že zaplatí její léčbu. Byli jsme překvapeni. Matka to odmítla s tím, že ji to mrzí. Ale ten muž byl neoblomný. Díky Kloují jsem se uzdravila. Chci jí oplatit její laskavost, řekl. Přesto to máma tvrdošíně odmítala. Muž však trval na svém a řekl, když už, tak bych chtěl, aby s místo pouhého předání peněz na léčbu něco udělala. Když slyšela jeho žádost, maminka zaváhala. Přemýšlela, jestli to může udělat. Ale on ji ujistil. Můžeš to udělat. S tím se maminka rozhodla jeho nabídku přijmout. Byl to pro nás blesk z čistého nebe. Maminka, o které jsme si mysleli, že už nemá žádné možnosti, mohla podstoupit léčbu. Nebylo nic šťastnějšího než tohle. Ale samozřejmě to nebylo okamžité uzdravení. Trvalo nějakou dobu, než se vrátila k normálnímu zdraví. Užívala spoustu léků a léta navštěvovala nemocnici. Nakonec se maminka zotavila natolik, že mohla opět vést normální život. Byli jsme mu nesmírně vděční. Později jsme spolupracovali na splnění mužovi žádosti. Když jsem si na to všechno vzpomněl, náhle jsem se vrátil do reality. Potřeboval jsem se soustředit na svou práci. S touto myšlenkou jsem rázně pokračoval ve své práci. Poté, co jsem provedl skupinu hostů, jsem si oddechl. Tohle je přece slavný hostinec, ne. Vypadá skromněji, než jsem čekal, že? Hej, myslel jsem, že to bude luxusnější hostinec. No, možná je to pro chudé lidi cené, ne. V tu chvíli se objevil drzý muž a žena. Vypadali na čtyřicátníky a za nimi se táhlo několik dětí. Zdálo se, že jde o rodinu. Nic neobvyklého ale jejich hrubý způsob mluvy byl poněkud nepříjemný. Začal jsem s odbavením a zeptal se muže na jméno. Omar. Joseph Omar. Odpověděl stroze. V okamžiku, kdy jsem to jméno uslyšel, mi přeběhl mráz po zádech. Joseph Omar. To je jméno mého otce. Muž, který opustil mou mámu a mě a sedmnáct let nás neviděl. Nikdy jsem nečekala, že se tady znovu setkáme. A ta žena vedle něj musí být jeho milenka. Nejspíš už je to jeho nová manželka. Jmenuje se Mirabel, myslím. Ten mrzutý kluk za nimi musí být jejich syn. Je tolik podobný mému otci. Za ním pak šla dívka která nesla dítě. Možná jsou rozenci. Pětičlená rodina. O tom není pochyb. Můj otec je tu nadovolené se svou novou rodinou. O mé přítomnosti neví. Žádné překvapení. Od našeho posledního setkání uplynulo sedmnáct let. Tehdy mi byly teprve tři roky, teď už jsem dospělá. Táta, Opřený o pult se nenuceně zeptal: Hele, kdy se bude podávat jídlo? Chci jíst hned. Bohužel máme pevný rozvrh a jídlo ti bude podáváno v poledne na pokoji. To je trapné. Nemůžete udělat výjimku. Ostatní fanoušci se starají o své hosty, víš. Je nám líto, ale dnes máme hodně hostů, takže nemůžeme podávat dříve. Pak se ozvala Mirabel. To je ale lakomý hostinec. Fajn, jak myslíš? Prostě o té špatné obsluze napíšu na internetu. Je to vaše škoda, když ignorujete své hosty. Hlasitě se zasmála. Udržovala jsem nucený úsměv, uvnitř jsem se cítila naprosto otrávená. Takový neomalení lidé. Od těch dob se nezměnili bezcitně opustil mou nemocnou matku a mě jako dítě. Podala jsem jim klíč od pokoje a nenápadně si povzdechla. Později, když jsem v kanceláři pracovala na počítači, přišla máma. Váhala jsem, jestli jí mám o tátovi říct. Ale nemělo smysl to tajit. Vlastně má mě. Táta přišel dřív se svou novou rodinou. Cože? Vypadala překvapeně. Krátce jsem jí o tom setkání pověděl. Takže je pořád stejný. Přivítám tátovu rodinu v jejich pokoji, ale ty nemusíš jít, mami. Nechceš ho vidět, že ne? Po chvíli pevně řekla. Ne, já půjdu taky. Ehá, ale. To je v pořádku. Jsem v pohodě. Máma se zatvářila odhodlaně. Jako by měla plán. Společně jsme šli přivítat otce a jeho rodinu do jejich pokoje. Omluvte nás. Řekl jsem, když jsme otevřeli dveře. Táta a jeho rodina už popíjeli pivo. Úplně opilí. Jdeš pozdě. Přineste jídlo hned. Okamžitě zařval. Chtěl jsem mu to oplatit, ale máma mě zastavila gestem ruky a s úsměvem řekla. Vítej u Petity Bajrdové. Jmenují se Kloují. Je hezké vidět takovou šťastnou rodinu. Cože? Ty jsi. Táta, který se soustředil na svůj drink. Si nás konečně všiml. Po tváři se mu rozlil překvapený výraz. Pak ale propukl v hlasitý smích. Ještě žiješ, co? Mám teď vnoučata a jsem šťastný. Táta se hrubě zasmál. Představil svou rodinu. Smirabel měl syna Harryho, který už byl ženatý s dívkou vedle něj. Jí jmenovala se Mary. Oběma bylo teprve osmnáct. Zdálo se, že Harry a Mary byli spolužáci ze střední školy. Vzali se poté, co otěhotněla. Jak tatínek hrdě vysvětloval. Mary držela jejich dítě, otcova vnuka. Pojmenoval ho sem. Táta pokračoval a chlubil se skvělým životem od chvíle, kdy opustil mámu. Naproti tomu, ty trčíš tady v tomhle ošuntilém hostinci a žiješ na částečný úvazek. To je ale bídná existence. Mluvil nesrozumitelně jeho divoké fantazie neskrotil alkohol. Nemohl jsem si pomoct a ozval jsem se. Už je to nějaká doba. Pohlédla jsem na něj a on se zatvářil překvapeně. Hana? No, to je dobře. Vy dva se spolu flákáte v téhle díře. Nejspíš se zadlužili kvůli účtům za léky, co? Musí být těžké to všechno splácet. Můj otec se radostně směje. Mirabel se zapojila do rozhovoru. Jestli pak to není Josefova bývalá žena a její nemajetná dcera. Zasmála se spolu s tátou. Chudák, musí být těžké být chudý. No, máme dost peněz na cestování. To si chudí lidé nemohou dovolit, že? Řekla a zasmála se. Přestože jsem si připomínala, že jsou stále hosté, snažila jsem se potlačit svůj vztek. Už jsem se chystala vyrazit zpátky, když máma klidně zasáhla. Hána, ne. Nezapomeň, že jsou to přece jen hosté. Máma mě klidně zastavila. Hej, co si to tam šeptáš? Táta se už klíbl, ale máma ho ignorovala a postavila se čelem k němu pak prohlásila. Představím vám svou sedmnáctiletou společnost a rodinu své dcery. Cože? Tenhle hostinec je můj. Já jsem majitel a správce. Máme roční obrat 200 milionů dolarů. Dostali jsme se tak daleko díky rodině mé dcery a dalším lidem. Aha. Cože? Ano, tenhle hostinec založila máma. Je majitelkou a manažerkou. A mimochodem, já jsem také jednatel. Muž, který zaplatil máminu léčbu, vlastnil nemovitost. To byl tenhle pozemek. Nechtěl se s ním rozloučit, ale byla by škoda ho tam nechat ležet. A tak požádal mámu, která se zdráhala vzít si peníze za léčbu, aby ten pozemek využila, jak jen to půjde. Až se uzdraví. A pak se maminka mohla léčit a úspěšně se uzdravila. Poté se maminka rozhodla, že si zde založí hostinec. Zpočátku to samozřejmě byla řada těžkostí. Začínali jsme jako malý penzion a potýkali se s problémy s vedením. Po velkém úsilí jsme z něj nakonec vybudovali slušný hostinec. Je dobře hodnocený a oblíbený. Často se objevuje v médiích. V hlavní sezóně se k nám sjíždějí lidé ze široka daleka. Žili jsme rušný, ale spokojený život. Maminka hrdě prohlásila: A tohle je moje nová rodina. Moje dcera Hana, manažerka a Hele, pojď sem, zavolala na muže v pracovním oblečení, který kráčel chodbou. Volala si mě, kloují. Zeptal se muž. Tohle je Ken, náš výkonný viceprezident. Ken je Hanin manžel. Těší mě, představila ho máma. Těší mě, pozdravil Ken otce a byl mírně zmatený. Nedávno jsem se za Kena provdala. Je o tři roky starší, je mu tři a dvacet. Studoval obchod, zaujal ho mámin příběh v místních novinách zkoumal management malých a středních podniků a přišel k nám na rozhovor k Petitě Bajrdové. Po ukončení studia se rozhodl, že zde bude pracovat. Díky jeho efektivním manažerským strategiím se Petita Berges stala ještě slavnější. Ken si svou seriózní prací a upřímnou osobností získal zaměstnance. Samozřejmě jsem byl jedním z nich. Vyznal jsem se ze svých citů a Ken mi je opětoval. Zasnoubili jsme se a nedávno se vzali. Táta a jeho rodina byly beze slova, ústa otevřená. Dávalo to smysl. Posmívali se nám, že jsme chudí, a nikdy je nenapadlo, že jsme majitelé. Nakonec se tátovi začaly třást ruce, v nichž držel plechovku piva, snad ho přemohla lítost. Táta se pokusil o repliku, pohlédl na nás, ale zdálo se, že ztratil řeč. Hele, proč mlčíš, Josefe? Mirabel ho popíchla. Ale táta snad už vystřízlivělý. Mlčel. Jsem stejně šťastný jako vy. Mám báječnou rodinu a hrdý hostinec, kde jsou vždycky milí hosté v porovnání s tím mi připadá dopřávání si přepichu jako bezvýznamné rozptýlení, řekla máma s plným úsměvem. Mirabel se zmohla jen na skřípění zubů v odpověď. Následovala jsem mámin příklad, sebevědomě se usmála a řekla, užijte si prosím pobyt. Zpátky v kanceláři máma řekla nonšalantně. S lidmi, jako jsou oni, musíš jednat na rovinu, jinak se nechají unést. To je pravda, přikývla jsem. Ale byly nad naše představy. To je pravda. Ten večer si začali stěžovat i další hosté. Na chodbě se prý strhla rvačka mezi dvěma muži. Harry, syn mého otce, se na chodbě pral s jiným mužským hostem. Zdálo se, že Harry, zaneprázdněný svým telefonem, do hosta vrazil. A místo, aby se omluvil, začal se prát. Ken zasáhl právě včas, aby zabránil eskalaci konfliktu. Tím to však neskončilo. Mary, Harryho manželka, nechala kolem ležet dětské pleny. To vedlo k dalším stížnostem. Dokonce se pokusili odnést jídlo z bufetu v kontejnerech. Ignorovali naše varování. Bylo to neuvěřitelné. Takový nedostatek zdravého rozumu. A ani když se setmělo, jejich hulváctví nejevilo známky ústupu. A neutišili se ani v noci a svým hlukem nedali spát okolním hostům. Co to bylo za lidi? Neměli jsme na výběr. Rozhodli jsme se. Rozhodli jsme se zrušit jejich pobyt od následujícího dne. Byli to sice hosté, ale to neznamenalo, že si mohou dělat, co chtějí. Měli jsme povinnost chránit naše ostatní hosty. Ken řekl, půjdu jim to říct. Mohlo by to způsobit potíže, kdyby to řekla žena, takže to vyřídím já. Ale ani Ken to nezvládl. Ken mi tichým hlasem pošeptal, promiň, nebudou poslouchat. Trvají na tom, že chtějí mluvit s vedoucím a dělat povyk. Máma ještě nedorazila do práce. Nezbývalo mi nic jiného, než to vyřídit. Omlouvám se, ale máme právo chránit i ostatní hosty. Mohl byste, prosím, odejít? Řekla jsem to co nejzdvořileji, ale bylo jasné, že je nepřesvědčím. Táta z Mirabel si něco šeptali. Pak najednou propukli v úšklepky. Měl jsem špatný pocit. Když na tom trváte, odejdeme. Ale na oplátku nám zajistěte bezplatný pobyt. Cože? Jo, jasně. Máme v plánu zůstat týden, ale ty nás vyhodíš po jedné noci z vlastních důvodů. A ještě nám to chcete naučtovat. Měli bychom žádat náhradu. Jeho nehorázný požadavek mě ohromil. Mirabel ho rychle podpořila. Přesně tak. Jste majitelé, ale nakonec je to podnik založený na zákaznících. Zákazník má vždycky pravdu, že. Pokud se nepodřídíš, budeme po celém internetu šířit, jak je to v hrozné. Je to tak, Harry. Mirabel se obrátila k Harimu. Harry samolibě vytáhl svůj chytrý telefon a řekl: Přesně tak, mami. Nahraju si to a budu to šířit dál. Nejhorší in, který ignoruje žádosti svých hostů. Harry začal bez dovolení natáčet recepci a naše obličeje. Hej, přestaň s tím. Mohlo by nám to zničit kšeft. Spanikařil jsem. V tu chvíli dorazila máma a křikla, když přišla k pultu. Hána. Zavolala jsem policii. Děkuju, mami. Zdálo se, že jediný způsob, jak se vypořádat s takovými sobci, je tento. Zatraceně. Řekl táta při zmínce o policii a pokusil se utéct. Bylo však pozdě. Ken a další zaměstnanci vyběhli ven a spoutali tátovu rodinu. Co to děláte? Pustte mě, křičel táta, když ho přišpendlili k podlaze. Chladně jsem se na něj podíval. Jsi opovržení hodný. Nikdy jsem si nemyslel, že bys mohl být tak ubohý. Úplný hlupák. Už pro mě nebyl otcem, dokonce ani hostem. Řekla jsem, co si myslím. Co si řekla, Hána, svému vlastnímu otci. Ne, řekl jsem. Otci. Nikdy jsem o tobě jako o otci nepřemýšlela. Jsi jenom darebák, zamumlal táta něco v odpověď. Za nedlouho přijela policie. Vyvedli tátovu rodinu pryč. Když odcházeli, máma, která byla až dosud klidná, něco vykřikla. Já jsem majitelka tohoto hostince. Nebudu tolerovat nikoho, kdo ji nespravedlivě očernuje. Prostě zmiste, křičela máma, když tátovu rodinu s rozhorčenými obličeji strkali do policejního auta a odváželi pryč. Mami. To bylo hlasité. Nevěděla jsem, že umíš takhle zvýšit hlas, řekla jsem. Máma klidně odpověděla, samozřejmě. Nemohla jsem jen tak mlčet, když mě takhle uráželi, a pak se vrátila ke svému obvyklému klidnému výrazu. To je přesně jako kloují, jak mi vždycky říkal dědeček, poznamenal Ken nenuceně. Něco mě na tom zarazilo. Počkej, dědečku. Ken se tvářil, jako by mu to uklouzlo. Rychle se však vzpamatoval a pustil se do vysvětlování. Vlastně kdysi dávno, když dědečka hospitalizovali, mu pomáhala. Takže jsem vyrůstal a slyšel o ní. Vždycky říkal, že to byla neuvěřitelná osoba, která mu dávala naději. Proto jsem byl vždycky zvědavý a to byl důvod, proč jsem přišel k Petitě Bajrcové na pohovor, když jsem byl student. Počkej, tvůj dědeček je... Ken pak zmínil dědečkovo jméno. O tom není pochyb. Bylo to jméno mecenáše, který zaplatil máminu léčbu. Aha, řekl. To snad ne. Proč si nám to neřekl? Máma byla viditelně otřesená. Ken pomalu odpověděl: Děda nerad vnucoval svou dobrotu ostatním. Vždycky říkal, že se o tom nemá moc mluvit. Takže to tak bylo. Ten dobrodinec byl Kenův dědeček, nedokázala jsem skrýt překvapení. Právě ten člověk, kterého před lety zachránila máminá obětavá péče. Byl to zvláštní zvrat osudu, jak fungují vazby mezi lidmi. Myslela jsem si to. Potom tátu a jeho rodinu rychle zatkli. Snažili se podvádět i ostatní ubytované a schánili slevy na jejich pobyty. Policie je označila za podezřelé osoby. Navíc proti němu byla vznesena i další obvinění. Táta překvapivě spronevěřoval peníze své společnosti a utíkal. Měli ve zvyku marnotratně utrácet. Rádi nosili značkové věci a luxus. Zdálo se, že to pramení z Mirabely na vlivu. Nejspíš to byl její nápad, jak se zmocnit úspor naší rodiny aby uspokojil její požadavky, spronevěřil otec firemní prostředky. Byl jedinou osobou odpovědnou za účty a donedávna se mu to dařilo skrývat. Nedávno však ve firmě začaly audity. Táta se obával, že ho vyšetřování zastihne. A tak dal rychle ve firmě výpověď a odešel s rodinou domů. Jejich cesta byla naprostá lež. Stěhovali se z místa na místo a vyhýbali se účtům za jídlo a ubytování. Tátu žalovala jeho předchozí společnost De Insert a restaurace, v níž se ubytovali. Protože se Mirabel, Harry a Mary samozřejmě také podíleli na vyžírkovství, byli zatčeni také. Tátová rodina skončila za mřížemi společně. Až na malého sama, který zřejmě zůstal u Mirabeliných rodičů. Rodina byla rozvrácena, ale bylo to jejich vlastní vinou. Je to žalostný konec pro lidi utopené v chamtivosti. Teď mají spoustu času přemýšlet o svých zločinech za chladnými železnými mřížemi. Od té doby uplynuly měsíce. Žijí své dny jako obvykle. Tedy s jednou změnou. Měl bys teď zamířit nahoru. Zbytek práce převezmu já. Nepřeháněj to, není to dobré pro tvé zdraví. Ken říká s mírným úsměvem. Souhlasně přikývnu. Jsem těhotná. Brzy budu babičkou. Čas letí. Říká máma se smíchem. Příští rok budu sama matkou. Pořád je to pro mě neskutečné. Ale v jedné věci jsem pevně rozhodnutá. Nedovolím, aby moje dítě prošlo těžkostmi, kterým jsem čelila já. Nedovolím jim zažít takovou bolest. Dřív jsem záviděla rodinám, které spolu dobře vycházely. Laskavého otce, který by mě rozmazloval, nebo byl občas trochu vzpurný. O tom jsem snila. Ale moje realita měla jen takového otce. Pokud je to tak, odmítám to. Při opětovném setkání s tátou jsem si uvědomil, že lidé se tak snadno nezmění. Některá spojení je lepší přerušit. Táta teď z mého života úplně zmizel. Už mě nebolí vidět šťastné rodiny. Mám teď svou vlastní rodinu. Mámu, Kena a naše dítě, které se brzy narodí. Budu si jich vážit. A žít dál v našem drahém domově, fitha bells